Uno de los dinosaurios menú y ese cota. Que mi doy de boca son la piso y de brota. Ves me si tienes adapta y da to y parada. Cota taqui hibe, o sea, ni hola bou, amarca o chima. Mam nového koníka, je tak roztomilý. Tak pojď si s ním hrát, je tak opravdový. A já jako skutečný koník. Chceš ho nakrmit? Koníku, dej si mrkvičku. Koník umí stříhat ušima, frká nebo šliha ocáskem a taky potřebuje tvoji lásky plnou péči. Ahoj, piškotku. Podrbu tě za úškama. Půjdeme si hrát? Dej mi packu. Ty jsi šikovný. Vydáš si kostičku? Piškotek je nejlepší kamarád pro všechny děti. Nazdar, jsem McCracko a zvanil. Zvanile. Nauč ho mluvit a za odměnu mu dej sušenku. Nazdar. Tvoji lásku, pohlazení a péči potřebuje tato roztomilá kočička a taky šimpanzí miminko. Zažij spoustu legrace s furry your friends se zvířátky.